Ahoj, tady Honza z MetaLearning.cz a vítám tě na začátku tvé cesty v kurzu Biohacking a zdraví v MetaLearning.cz. Pohodlně se usaď a dej mi pár minut svého cenného času. Pokud tě tento první díl nikterak neosloví, tak ho s čistým svědomím zavři a užívej si života. Můžu ti slíbit, že z tebe nebudu dělat vegetariána, říkat ti, jaké cvičení je dobré a jaké špatné, vymýšlet ti tu nejlepší dietu na světě, ani tě balamutit zázračnou pilulkou, díky které se za pár dnů budeš cítit jako znovu zrozený. V tomto kurzu nejsou zkratky na prvním místě, protože na ty slyší valná většina populace prioritně. Vymyslel bych je nejenom v tomto kurzu, ale i ve všech dalších na MetaLearning.cz. Zkratky v podobě prášků na spaní, které umrtví buňky v tvém mozku, jenž v sedativním stavu nemohou vykonat svoji práci. Zkratky v podobě odbočky do mekáče, kde zaženeš hlad za 10 minut s bonusovým vystřelením cukru do nebeských výšin, z kterých tě bude později srážet zkratka v podobě inzulinové injekce. Lahvinka červeného před spaním, aby nebyla cítit všudy přítomná obava, úzkost, strach z budoucnosti, která spolehlivě zlikviduje kvalitu emoční regenerace během spánku, tvůj REM spánek. Nebo zkrátka v podobě liposukce, odsátí tuku, aby nebylo vidět, jaký sajrajt si v tom fast foodu koupil. Ale vždyť je to normální, dělají to všichni. A já určitě nebudu ten další černobílý odstavec s kytičkou, citátkem a křížkem na parte vedle kostela. Franta se dostal mrtvici ve 30, měl prostě statisticky smůlu, že jo? No, ne tak docela. Tento kurz bude o základech, fundamentálních krocích, které se můžeš naučit, udělat si z nich návyk, postupně návyk přesunout na autopilota, z kterého se stane tvůj nový životní styl. Styl s velkým S, který budeš považovat za základní stavební kámen svého života, který dostane tu hlavní prioritu před tím, co jsi považoval za důležité doposud. Nezapomeň, pokud ti selže tělo a mysl, hra na této hroudě hlíny jménem život končí. Už se nebudeš mít v čem honit za větším platem, kariérou, úspěchem, oceněním, novým autem, mobilem. Tvá tělesná schránka nesnese všechno. Valná většina z nás žije v nezdravém světě, který jsme si vytvořili. Podle studií se zdá, že je opravdu zdravý tak jeden člověk ze 100. O něch 99 dalších pěstuje ve svém životě obezitu, trpí chronickými nemocemi, mnoha druhy rakovin, jeden z 10 nad 65 let Alzheimerem, který z tebe udělá zombie, demence není nadávka, ale častá diagnóza, cukrovkou, infarkty, mrtvicemi, které potkávají více a více i mladší ročníky, včetně mých přátel. Ať další potkávají na denní bázi chuťovky, jako je úzkost, panika či deprese. Tato cesta, tento kurz a v tuto chvíli hlavně tato lekce představuje možnost volby pro tebe, což je velký krok ve tvém životě. Musel jsem tuto volbu udělat také, neměl jsem na vybranou. A dnes je tu tato volba pro tebe. Není tu připravená na zítra, na někdy, ale na teď a na tady. Chceš být onen jeden zdravý člověk ze 100 a projít skrze tuto cestu až nakonec? Škola nás naučila mnoho věcí. Byli jsme schopni prosadit tisíce hodin v lavicích během dějepisu, zeměpisu, matematiky, češtiny a k obědu to zajedli svíčkovou s knedlíkem. Zdálo se to být v pořádku. Jako teenageři jsme biologicky vstávali nezdravě příliš brzy, asi jako kdyby dospělák vstával každý den ve 3 ráno a potom po nás ve škole vyžadovali 8 hodin soustředění s domácím úkolem navíc. Nikoho nezajímalo, že se mozek dokáže kvalitně soustředit pro většinu lidí jednu a pro trénovanější jedince tak 4 hodiny denně. Někdo prostě rozhodl, že to bude takto a my jsme sbírali své jedničky až pětky poslušně do svých žákovských knížek a budovali si chatrnou představu o svoji externí hodnotě na základě známek a názorů autorit, která se později v životě převedla od známek k materiálním a statusovým záležitostem, platům, titulům, očekávání, že se budeme cítit skvěle. Naše vnitřní hodnota se vytratila. Takhle to prostě chodí, tak nás to naučili. Možná existuje ale i jiná cesta, vzít kus zodpovědnosti do svých rukou. Doplnit si nyní ty opravdu důležité předměty, které ve školních lavicích stále nemáme. Chyběly mi před 25 lety, chybí mi stále. A i když jsem celý vzdělávací kolotoč projel, až po nejvyšší dosažitelné vzdělání, hlavou nad vším kroutím o to víc. Kroutit hlavou ale nestačí, chci s tím něco dělat. Proto jsem tyto chybějící předměty vložil do tohoto neustále se zvětšujícího se kurzu s názvem Biohacking zdraví. Vezmu tě za ruku a každý den spolu projdeme teorií a praxí během 10 až 15 minut.
Na této cestě, která bude vyžadovat minimum vynaložené energie z tvé strany, aby tvoje opice v hlavě, o které se dozvíš zítra, moc neprotestovala, získáš hned několik velkých superschopností, které tvoje možnosti v životě posunou do jiné dimenze. Naučíš se správně spát, dýchat, hýbat, jíst, vnímat se a také se pomocí moderních technologií případně měřit. Ovlivňovat prostředí ve tvém těle, v tvé mysli a ve tvém okolí tak, aby ses cítil lépe. Máš nyní volbu, zda ti investovaných 15 minut z každého dalšího dne, které ti lekce zaberou, stojí za to, aby ses cítil ve svém těle a mysli skvěle. Byl efektivnější a produktivnější, abys žil delší a kvalitnější život plný energie, lépe se soustředil a dramaticky snížil riziko zmíněných civilizačních nemocí 21. století. Samozřejmě můžeš i dále plout na pohodlné konzumní vlně a ignorovat všechny signály, které ti tělo postupně dává, abys něco změnil. Možná ses na onen diskomfort už postupně adaptoval a už si ani nevzpomínáš, jaké to je cítit se ve svém těle skvěle. Každý máme jiné hranice, každé tělo a mysl zvládne nezdravou zátěž jinak dlouhou dobu. Ať už je to nedostatek spánku, pohybu, špatné jídlo či stresem zasažený dech jako nouzový SOS signál tvého těla. Z vlastní zkušenosti nedoporučuji čekat na poslední znamení, z kterého už nemusí být cesty zpět. Viděl jsem ho u sebe, viděl jsem ho u svých klientů a ne všichni jsou nyní na naší straně řeky. Teorie u každé lekce ti poskytne oporu v praktické části, kterou potkáš u každé lekce. Budeš tak přesně vědět, proč se učíš praktickou techniku a nebudeš slepě opakovat to, co ti řeknu. Budeš věřit sám sobě a budeš vědět, co děláš. Mysli na to, že toto není náhrada za lékaře. Vždy se poraď se svými specifickými diagnózami s lékařem. Toto varování uvidíš u každé lekce v tomto kurzu, stejně jako u každé lekce v kurzech ostatních. Tento kurz není sprint na 200 metrů, doporučuji ti postupovat pomalu, ale vytrvale, maximálně jedna lekce na jeden den. Klidně si některé lekce spust vícekrát za sebou, abys vstřebal opravdu všechno důležité. Tvůj mozek potřebuje nové informace integrovat, zpracovat a to neurychlíš. Většinou ti den zabere cirka 15 minut, 1% tvého času každý den a budu tě vždy provázet já co nejjednodušším pochopitelným způsobem. Když budeš mít času víc, mrkni vždy i na můj volnější videokomentář k danému dni. Nezapomeň ani na svůj e-mail, protože tam ti z kraje měsíce dorazí vždy i upozornění na nové lekce. Nebudu zde ztrácet čas mojí osobou, protože ti chci pomoci řešit od prvního dne tvůj problém. Pravděpodobně mě již znáš, víš, co mám vystudované, že mi to jméno stejně nevylepšilo a proto mi vždy tykej a oslovuj mě Honzo. Tady si na nic nehrajeme. Víš, kolik projektů, klientů a firem jsem založil, kolik panických záchvatů jsem u toho dostal po celém světě, než jsem přišel na způsob, jak si nastavit pravidla lépe. Určitě jsi viděl některé videa z mého YouTube kanálu, rozhovory a vystoupení různě v médiích. Nechci zde ztrácet čas zvyšováním svého statusu. Stejně bych tě nepřemluvil. Pokud s tebou vše rezonuje, budeš pokračovat. Tohle je kurz pro tebe. Teoreticky nyní víš, kde jsi na začátku této cesty a kde budeš na konci. Zbývají dvě praktické lekce pro dnešek. Ta první, do přiloženého textového pole pod videem si napiš, v jaké situaci se nacházíš nyní na začátku. To je tvoje A. A jak bys tento stav díky tomuto kurzu rád změnil, kde chceš být na konci. To je tvoje Z. Nemusíš se bát, všechny tyto informace jsou soukromé a zašifrované do nečitelné podoby, jsou jen pro tebe, abys na konci kurzu měl porovnání. Druhý úkol je připravit si na tento kurz čistý sešit, budeme mu říkat deník. Doporučuji ten šitý s pevnými deskami, aby něco vydržel, anebo pár volných stran v tvém možná již existujícím deníku. Budeme ho používat po celou dobu tvé cesty na různé poznámky, abys vše netočil ve své hlavě, ale na papíře. Pochval se za to, že jsi zvládnul první den a udělal si první krok na své cestě k lepšímu fyzickému i mentálnímu zdraví. Bude se ti hodit celý život. Po skončení dnešního videa si dokonči tuto lekci tlačítkem vedle videa, ať poznáš, které lekce máš dokončené a které ne. Lekce ti doporučuji nepřeskakovat, protože na sebe navazují, ale pokud nemáš přístup do celého kurzu, tak určitě mrkni na všechny lekce, které jsou přístupné i zdarma. Pro dnešek to bohatě stačí, pokud máš ale ještě malou chvilku, určitě mrkni na videokomentář pod tímto videem. Měj se krásně, uslyšíme se opět u další lekce zítra. Ahoj. A je to, jsme u konce tohoto dílu, který v celém kurzu pokračuje videokomentářem a samozřejmě mnoha dalšími lekcemi, které tento základ rozšiřují. Pokud ti video něco dalo, nezapomeň, toto je jen střípek.
ochutnávka z mnoha a mnoha dalších lekcí z kurzu Biohacking zdraví, který nalezneš na metalearning.cz/biohacking. Tento kurz ti připraví na každý další den minimální efektivní krok pro tvé tělo a mysl, který ti zabere 15 minut. Naučíš se kvalitně spát, dýchat, jíst, měřit se, využívat moderní technologie, vnímat své tělo a obecně starat se o sebe, aby ses ve svém těle a mysli cítil co nejlépe. Pokud máš čas, udělá mi radost zpětná vazba, tedy když dáš videu like, nazdílíš ho někomu, komu může pomoci vyřešit jeho problém, písneš komentář a tím se dostane video mezi více lidí. Nebo třeba mrkneš i na nějaké další video. Měj se co nejlíp, uživej den a uslyšíme se opět u dalšího dílu, ať už zde na YouTube nebo více častěji v kurzech metalearning.cz. Ahoj.